Dobrý den, vítám vás u druhého dílu MTKG magazínu. Vítám vás já, Meďa Delviťáček. Dnes máme pro vás exkluzivní 2 zprávy. Jako první pro vás máme výjimečnou zprávu. Nebezpečný psychopat byl dopaden a tak se nemusíte bát, že vám někdo sežehne vlasy. Jaký kretén! Chyťte ho někdo! Připravili jsme se taky pro vás anketu. Znáte kapitána Řízka? Řízek byl nominován na cenu Grammy za svůj single, který zaspíval s raperem Fizzy. Děvky, kluci, klaníme se před vámi a doufáme, že se vám povede tak i nadále. A ať vás s faninky samoláskou nesežerou, Řízku. Přišli jsme na novou základní školu a my jsme se zeptali, jestli znají fenomenálního kapitána Řízka. Já se zeptat žáku 8A, které tohoto kapitána Řízka znají osobu. Znáte kapitána Řízka? Ano. Znáte kapitána Řízka? Ano, to nejde ho neznat prostě. A to je nějakou písničku od něj? Jo, děvky prostě s Fizzym miluju. A Fizzy je ten, co s ním zpívá, ten mafián Fizzy, je? No, mafián, ano, mafián, Jo. prostě MC mafián a prostě úplně. A oni mají prý nějakou, je to pravda? No, že to je úplně, fakt pravda. Znáte kapitána Řízka? Ano, úplně. Já osobně ho znám prostě. Tak jo, tak děkuji. Dobrý den, znáte kapitána Řízka? Ano. A znáte nějakou písničku od něj? Taky. A jakou? Freestyle, hodně. Jo, a líbí se vám styl? Jako jo, dá se to. A víte, že byl nominován na cenu Grammy? Ne. To je záhada, co? A vy znáte kapitána Řízka? Opravdu, a odkud tě nevíte? No, A kolik mu je? Jo, tak děkujem. Čau, znáš kapitána Řízka? Ani nevíš, kdo to je? A mafiána Fizzy, jo? Fakt ne, jo? Fakt ne. Ani neznáš jejich písničky? Takový rapper berunský. Ne? Tak ne, díky, čau. Pojďte s náma! Kapitáne, Fizzy! Pojďte s námi! Natáčíte nový videoklip pro kapitána Řízka? Tak se mě teďte, naschle. Ale krásnýma kundama, jsi úplnej debil, můj rap tě hrozně zabil, říkaj si Ahoj, znáš kapitána Řízka? Ani nevíš, kdo to je? Ani mafiána Fizzy, jo? A odkud ho znáš? Poslouchej do třídy. A je drsnej, je jako vybouchač. A je to slej. Jo, tak děkujem. Náš rap je ostrej, tak táhni domů, já jsem MC Fizzy a je tu kapitán Řízek, každý jde z naší crew je hrozně... Odchytli jsme mafiána Fizzyho, který natáčí song s kapitánem Řízkem. A možná nám říct nějakou toho krepu. No tak jo, jako se mi prostě dneska líbí, jako. A nevím. Nechcejte se. A nevím, prostě je to dobrý, ne, jako, to můžeme se zkusit taky, jako. A jaká je spolupráce s Řízkem? Ale jo, dobrá, jako. A co songy dají myslí vy, nebo vy dohromady? No, jako dohromady, jo, samozřejmě. Tak jo, a řekněte nám něco o vaší spolupráci, jaké to s ním je? S každým raperem, že jo, se domluvíte. Já bych si chtěl takový dotaz od diváků. Proč jsou narážky celé na gay časopisy ve vašich písničkách? Ale nevím, tak urážíme ty, co nemáme rádi, ale to Jo, tak děkujeme kapitáne, teda děkujeme mafiáne a přejeme vám úspěchu v Grammy. jo, děkuji. My jsme MTKG, nedá se zaslech, vystupovej se ti koule. Jo, my jsme tam. Dobrý den, vy jste opička, co teďka tu dal. Jo, my jsi čerda, dobrý den. A znáte kapitána Řízka? Ano, bože, tak tyhle málem jsem ho snědla, ale tak víte, třeba se musím udržet s těma banánama. A co mafiána Fizzyho? Mafián Fizzyho, to jsem potkal, teďka byl s kytelem na restauraci. Fakt? No, a prý nechce ani nějaký ty moderátory vidět tohleto. A tak to je smůla, ale znáte nějaký song od toho kapitána Řízka? Jo, jako pár znám, no, i tady jako pan Plamonet taky něco znáš, jo.
Jo a vy znáte kapitána Žižka? Jak to, že ne? Vy ho znáte, říkal. Nemluvíte s náma, jo? Tak nic. Vy znáte kapitána Žižka? To je hrozný čurák. Čurák, jo? Jo. A proč to myslíte? Je to diskant za stranek. Jo, tak to je jedno, že jo? Tak děkujem.